Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dne, u dalšího dílu tady z Minecraftu. Jak můžete vidět, tak nám venku krásně sněží. Jinak je to další takový ten ranní díl, kdy prostě jsem fakt teď vstal, šel na záchod a sedl k počítači, zapnul nahrávání. Takže to bude takový hodně divný. No, něco takovýho. O co jde, tak... Nebo dobře, ranní díl, no ono je 11 hodin, ale jsem do tří do rána koukal na YouTube na videa, jak se dělá sádro karton. Jo. Ale to je jedno. Mám tady nějaký změny, protože jsem hrál poměrně dost za kamerou. No tady jsem si vyházal víceméně všechny takové jako bloky. Tady mám nějaký jakože uvozovkách cenné věci. Nějaký cenný věci mám samozřejmě i tady. Tady mám potom nástroje. Tohle padla mi kroužková zbroj ze zombíka, kterou jí měl na sobě. No, mám tady ještě nějaký ty splash potiony, jedový, nějaký dřevo a tak. Můžete tady vidět, že tady mám 4 enderperly, protože začal jsem farmit endermeny. Mám tady nějaký kaktusy, který pěstuju. Mám tady grass block, což je v podstatě kostička hlíny i s trávou. To jsem získal tak, že endermeni mají takovou tu vlastnost, že no, krom toho, že jsou černí a strašně rychle se pohybují, tak ještě k tomu kradou kostičky, takže enderman, když vezme kostičku, tak je to, jak kdyby měl silk touch, že ta kostička zůstane v původním stavu. No, takže potom, když jsem ho zabil, tak z něho vypadla tady ta kostička, kromě teda perly. No, mám u sebe nějaký jako luk. Myslím, že mi došly, no, tady mám nějaký Z2 šípy. Mám u sebe samozřejmě meč, sekeru, nějakou mrkev, abych se dokázal najíst. Tady důle, myslím, že žádné změny extra nenastaly. Tady nether warty rostou. Ano, neubývá energie, což je fajn. No a jediný co, tak tady jsem si přihodil nějaký knihovny, tím jak postupně pěstuju sugarcany. Jo, takže teď když se podívá, tak vidíte, že ten enchant, jak kdyby level 3, už požaduje můj level 22. Což vzhledem tomu, že jako poměrně často umírám tím, jak tady po nocích lovím ty endermeny. Tak mám level 7. No další věcí je, protože pořád jako sněží, že můžete vidět, že jsem tady vchod do dolu nechal, tady naši kůlnu jsem zboural, postal jsem se tady takovouhle jako, řekněme, rozhlednu. No v podstatě nahoře jako nic není, je tady akorát plot, abych nepadal dolů. No, ale díky této rozhledně, tak mám jako překvapivě rozhled. Můžu koukat do kraje. Tamhle potom mám ještě jednu. Tu mám trošku jako vylepšenou. Udělal jsem si tady takovouhle plošinku právě proto, když zahlídnu endermana, tak se na něho dívám. On se naštve, jde po mně, ale když jsem tady, tak on má velikost 3, já jenom velikost 2, tak na mě nemůže. Problém je, že na mě můžou třeba zombíci, creepři, kostlivci a všechno ostatní. Proto jsem si postavil tamhle tu druhou. Tady vidíte malé kravičky, které tady jsou na bloku. Tady si pěstu kaktus, jeden. No, tady mám farmu na sugarcany, tady jsem si udělal vrátka, aby mě chránili před zombíkama. Tady mám psy. Jak vidíte, tak mám jako 3 psy. Jo, tady jako modrý, to je preclík. Červený, to je spasitel. No a tohle je jejich řekněme štěně, které jsem vytvořil v podstatě tak, že no, když máte krávy, tak jim dáváte obilí. Nějaké logiky, věci zase. U psů jako na mrkev fakt nefungují, ale když jim dáváte maso, tak jak jsem ukazoval, podle toho, jak mají vysoko ocas, tak mají zdraví. Pokud ten ocas mají důle, tak mají málo zdraví, vy jim dáváte maso, tím ten ocas zvedáte a tím je v podstatě healujete. V momentě, kdy ten ocas mají úplně nahoře, což je zhruba tenhle ten stav, tak tím, že jim dáte maso, tak se kolem mi objeví ty srdíčka, stejně jako u krav, když jim dáte obilí,
A pokud máte dva psy a stejně je takhle nakrmíte, no tak vznikne malé štěňátko. Jak můžete vidět, tak tady preclík má modrý obojek. Funguje to s barvivem. V podstatě barviva děláte z různých věcí. A modré barvivo je přímo tady lapis lazuli. Pokud byste chtěli červené barvivo, tak vezmete tady červenou kytku. A v podstatě akorát jako překraftíte. Funguje to samé i pro řepu. No, vidíte, i z řepy je červené barvivo, takže řepa se běžně používá na barvení věcí. Pokud chcete černou barvu, tak tady z chobotnic padají inkseky. No, pokud chcete třeba zelenou, tak je potřeba vzít kaktus a hodit ho do pece. Pokud byste chtěli žlutou, no tak existují žluté kytky, které tady teď zrovna nevidím, ale tady si jednu pěstuju, jenom tak jako okrasně v květináči. Tak tady vidíte, máme zelenou barvu. A potom, když máte tady nějaké to barvo, tak můžete přijít, kliknout na psa a vidíte, že se mu změní barva obojku. Takže teď mám takové RGB psí stádo, asi ne, ale takovou malou psí smečku. Tak tady jsou farmy, ty mám teď sklizený, takže všechno v pohodě. No a co půjdeme, tak půjdeme se ještě podívat tamhle na tu rozhlednu. No teda dobře, může to být spíš jako bojová věž. Tak já si trošku zasprintuju. A jak je zatažený, tak nejde úplně poznat, kolik je hodin. Jinak tady nápad vlastně s tou rozhlednou není úplně můj originální, ale přišel z komentářů. Omlouvám se, že si nepamatuju fakt jako kdo to psal, ale někdo, vím, že někdo psal jako, že endermeni se dobře loví právě tak, že ať jdu na nějaký vyvýšený místo, jo, a postavím si třeba nějakou rozhlednu nebo něco takového, takže toho jsem uposlechl. Zároveň i z komentářů byl ten komentář, jako, že já jsem dva bloky vysoký, enderman 3, takže ať si dám nad sebe nějakou plošinku. Takže tohodle všeho jsem samozřejmě využil. Takže děkuju za tyhle komentáře a i za všechny ostatní. No a postavil jsem si teda takhle jako věž. A lov endermenů probíhá velmi jednoduše. Počká se, až se zapadne slunko, až se začnou spawnovat potvory. Díky tomu, že tady je sníh a endermeni jsou černí, tak jdou poměrně dobře vidět. No a pokud jsou v dostatečné vzdálenosti, a vidíte tamhle, tam se zrovna spawnul kostlivec. Už to začíná, tam jsou další kostlivci. Jo. Ono, ty potvory se spawnují v určitou dobu, ne všechny naraz, takže nejdřív jsou, myslím, kostlivci, pak zombíci, pak creepři a tak dál. Jo, to můžeme tady pozorovat z naší pozorovatelny. Dále se spawnuli dva creepři. A tamhle máme endermana. Takže když na něho budu takhle jako koukat, tak tohle je ještě dobrá vzdálenost. Jo, kdy ještě jsem ho naštval. Kdyby byl třeba dál, tak už ho mě může v podstatě ignorovat a nemusí přiběhnout. No. Potom slezu takhle dolů. Vidíte, že enderman tady někde jako pobíhá okolo. Vidíte, zase ukradl kostičku s trávou. No a jediný co, tak prostě do něho takhle sekáte. Jak vidíte, on se teleportuje. Můžete si vzít sekiru. To dává větší damage. No, a nemůže absolutně na vás, pokud jste takhle důle. No, takhle ho zabijete. Vyběhnete ven. Seberete to, co z něho vypadlo, takže nějaký zkušenosti, blok. Pokud ho ukradl někde. Otázka kde. No, dáme ho sem. No a případně perlu. A takhle to v podstatě opakujete každou noc, dokud těch perel nemáte tolik, kolik chcete. Tamhle zase vlci nahánějí kostlivce. Zase se rozhlížíte. Žádnýho endermana nevidíte.
No a takhle říkám, můžete opakovat v podstatě do nekonečna. Tohle, vzhledem to, že to byla jenom taková jako ukázka, tak tady nebudu trávit celou noc. Ale tady mám mi ukradl tu hlínu. Zloděj. Jo, jinak já když rozbiju blok, tak víte, že z něho vypadne obyčejná hlína. A ne ten... Ok, tohle jsem nechtěl. A ne ten grass blok. Vrátíme. Tady jsem si jinak udělal krafťák, protože jsem stavěl tohle. A čestu, protože... Stávaly se takové nemilé věci, ještě než jsem tam důle měl ten plot. Tak jsem třeba slezl dolů, že tam zabiju Endra. No a on tam byl creeper a 3 zombíci. Což bylo velmi, velmi nemilé. Takže jsem to vyřešil tím plotem, abych aspoň když slezu dolů, tak byl... Relativně v bezpečí. Takže to za mnou takhle bouchá, tak to jako... Vidíte, že úspěšně ignoruji. Tak. A i když jsem psům řekl, ať prostě stojí, tak se mě vydali bránit. Au, au, au. Takže nějaký další zkušenosti, to se hodí. No, říkám, tenhle potek jsem si udělal právě kvůli tomuhle, aby zombíci sem nemohli. Jo, taky jsem se dal tady tyhle ty pressure platey, aby se mi automaticky otvíraly dveře a zavíraly v tomhle směru. To jsem možná už ukazoval, možná ne. Tak. Najíme se, protože jsme zase polomrtví. Ono taky to brnění, co mám, tak už jako poměrně dosluhuje, tak já si vezmu třeba to chainový. Ono taky velice brzo jako se zruší. Jak vidíte, tak je průhledný, protože jsou to kroužky. Vyhážeme kraviny a půjdeme si hrát s enderperlama. Co se týče samotný enderperly, tak ta se dá využít. Takže si ukážeme hned jak. Pokud se chcete rychle pohybovat, například jak já jsem teď byl v tom obležení, tak bych potřeboval prostě rychle zmizet, tak stačí vzít tu enderperlu a hodit ji. Ale tamhle je další enderman. Můžeme využít. Dobře, rychle potřeba se schovat. No, vidíte, zase nemůže na mě. Tak. Zase z něho nepadla perla, nevadí. Tak já si ještě seberu tyhle věci. No a teď řekněme, že bych se potřeboval rychle vrátit zpátky. No, tak vezmu perlu a hodím ji. A tam, kam dopadne, tak tam se v podstatě teleportujete. Tu perlu to v podstatě jako potřebuje a ještě vám to dá nějaké malé zranění. Takže nejde to dělat úplně do nekonečna. Jo, natáčet po ránu, to je zlo. Tím pádem, pokud nemáte nějakou jako solidní farmu na enderperly, tak tady tenhle způsob transportu asi není úplně to pravé. No, nicméně, když vezmete Ender Pearl a zkombinujete ji s Blaze Powderem, který se vyrábí právě z Blaze Rodu, které jsem taky byl farmit vlastně v Nedru, díky lektvaru ohnivé odolnosti se to dá i jako přežít. Teda ten lektvar ohnivé odolnosti jsem použil potom, co jsem asi 4x umřel. Tak, jinak hodně mám tu nějaký nový recept. Mě zajímalo na co. Jo, nějaký end krystal. To ani nevím na co je. Jo, potom další věc, co tak může se udělat, dá se udělat ender chesta. Z obsidianu, to ender eye, jo, eye of ender.
A ta je potom vhodná na to, že vlastně ten obsah je sdílený ve všech těch ender chestách, takže když máte třeba 5 ender chest, tak jedno, do které lezete, máte tam v podstatě stejné věci. Dobré například i mezi dimenzemi, nebo hlavně, když máte třeba víc základen. Máte návod, jak si udělat tu řepovou polívku, což taky někdo psal do komentářů. Tak, vezmeme si sebou psy. Proč ne? No a jde o to, že vy vlastně se snažíte najít portál do Endu. To funguje tak, že vezmete ten Eye of Endra, hodíte ho a ona nějakým směrem letí. Naštěstí teda spadne zpátky. Jo. A tím směrem, kam letí, tak tím směrem v podstatě se nachází ten Ender portál. Takže dá se říct, že to bude nejspíš tímhletím směrem. Tak nejsem si jistý, jestli se mám vydat úplně na nějakou jako výpravu a fakt to hledat. Nebo jestli se mám jako třeba líp vybavit jako brněním, které se za chvíli nerozpadne, mečem, který se za chvíli nerozpadne. Nějaký jako víc třeba šípů do luku a tak. No a v podstatě takhle následujete ty Ender Eye. Ono občas vám zapadne někam, od kam ho jako nevytáhnete nebo si nevšimnete, kam spadne. Takže proto je dobrý jich mít jakože zásobu. Tak celá smečka jde za mnou. Jo, pořád rovně. No a takhle prostě jdete. Jo, tak se může stát, že to oko praskne. A vy o něho přijdete, proto říkám, dobrý je mít zásobu. No a vy v podstatě takhle jdete, dokud nenajdete místo, kde ty oči se v podstatě jako, jo, že teď jako jdou jedním směrem, ale když bych prostě ho hodil a teď by jelo zpátky, tak znamená, že ten portál je někde mezi těma místama, kde jsem ho naposled hodil a tím místem, kde stojím teď. No, takže takhle potom dokážete pomocí nějaké triangulace určit zhruba, kde se ten portál nachází. No a potom jediný co, tak musíte kopat dolů. Narazíte na stronghold, nebo prostě jako na pevnost, kde potom je ten portál, který je potřeba aktivovat. Na to potřebujete další tady ty Ender oči. Potom, když ho aktivujete, tak do něho můžete vstoupit. A dostanete se právě do End dimenze. Kde na vás teda čeká krom hromady Endermenů i Ender drak, se kterým se potom můžete poprat. Tady vlastně míříme směrem k našemu pobřežnímu označovači. A potom dál je moře, takže záleží jako... Teoreticky ta pevnost může být asi i jako pod mořem. Asi je to možný. Ono k tomuhle bych možná řekl jen jako historku, co se mi stala. Jsem se rozhodl, že si zahraju Minecraft se svým bratránkem. Takže jsem si v podstatě pronajal nějaký jako server. A tak jako chvíli jsme chodili, jsme si říkali, no tak tady je to pěkný. Tady se usadíme, takový údolíčko. No, my jsme se tam usadili. Já říkám, dobrý, tak já vykopu šachtu dolů. Ať můžeme dolovat. No, takže jsem kopal. No a narazil jsem na cihly, v podstatě, jako na kamenný cihly. Tady ty stone bricky. A tak jako říkám, hele, jako... Nejsou stone bricky náhodou jenom právě jako ve strongholdu. A bratr jako, no já nevím, tak asi jako jo, no. Tak jsem chvíli kopal dál, no a za chvíli jsem objevil prostě celý stronghold. No, celý v podstatě včetně portálu, včetně všeho, takže jsme to měli luxusně v podstatě hned pod barákem. A o toto pak bylo jednodušší, než to takhle jako v uvozovkách složitě hledat.
No. Jak on samozřejmě dál je voda, tak já už dál nepůjdu. Já víc, taky ten díl už má těch svých jako 20 minut, který jsem říkal, že bych chtěl dodržovat. A potom v podstatě co, tak... Možná za kamerou budu ještě farmit další Ender oči. Nebo Ender oči, no. Ender perly. Udělám si těch Ender očí víc a potom asi i za kameru vlastně vyrazím na výpravu najít tu pevnost. Což teď jste viděli ten princip a potom jako nemyslím si, že by to bylo nějak extra jako záživný sledovat jako jak tady prostě jdu za létajícím okem. Jinak žlutá barva samozřejmě ze žluté kytičky. Prostě jen bravo. Tak tam už vidíme jednu z mojí strážní věž. Takže už víme, že jsme skoro doma. Já jsem si pak říkal, že jsem mi mohl postavit tady spíš na tady úplně nejvyšší hoře v okolí. Čím pak jako krásný rozhled ještě jako krásnější než stama. Ale tady to funguje poměrně líp, protože přece jenom na té původní, která stojí tamhle, tak velká část je ten barák, kde to mám osvětlený, takže tam se spawnovat nic jako by nemělo. A z druhé strany je ten les, kde zase, i když se něco spawne, tak to nevidím, tak to není úplně ideální potom. Je takhle a tam není problém, když je dobrá noc, tak třeba mít i 2-3 endry, no, endermeny, vlastně za jednu noc. Ještě když dokola sklidíme sugarcany. Tak, preclík si sedne, spasitel si sedne. A samozřejmě bychom měli pojmenovat i tady našeho nové škyně. A vzhledem k tomu původnímu dílu, kde jsem se ptal na jméno psa, tak přistál další komentář. Tak se budeme jmenovat prostě pes. Já myslím, že to je úplně ideální. Máme psa, máme spasitele, máme preclíka. A hlavně máme večer, takže já si můžu jít lehnout. A s mrkvou v ruce se s váma rozloučím. Mějte se fajn, užívejte života a u dalšího dílu se zase uvidíme. Nazdar.